to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych s radostí přivítal milého kolegu Bolka Polívku. Volku, seš první host novýho gauče. Ano, aby nezůstal po mně flíček. No, ale bereme to jako vyznamenání pro ten gauč i pro tebe. No, ano, ano. Ale na druhou stranu upřímně se přiznám, že Bolek tady byl asi před 3 rokama, ale samozřejmě Bolka můžete pozvat kdykoliv a vždycky je to výborný host, ale dneska je tady taky proto, že má takový zajímavý příběh ve spojení s činoherním klubem, který slaví 50 let. A Bolek na to má svým způsobem lví podíl, protože v klíčové hře, která je jaksi v širokém povědomí, což je podivuhodné odpoledne doktora Zvonka Burkeho, nebo Zvonka? Zvonka. Zvonka Burkeho, hraje pana Burkeho. A druhá věc je ale, a já myslím, že tady z toho máme ukázku, ty jsi to hrál vlastně v Itálii. V Itálii jsme to hráli s italským hercem a Chantal tam hrála tu Svatavu a hráli jsme to italsky celý, což jako není jednoduchý se to naučit. Já sice italsky konverzačně umím, ale tam podívej, jsou slova. Tady. Počkej, já ti pak tomu něco řeknu. Kde to je? Tady. Quando ero un giovane impiegato, non avrei mai pensato di vivere un momento simile. Avanti! No jo. No ale italsky, člověče. No italsky, já trošku italsky umím, ale já jsem jedno, ty jsem si vzpomněl to, i tu italštinu, protože ta čeština v tom Burkem je tak zdobná, nádherná, smočková. A takže ta italština musí být také zdobná, že? No. Tak jsme to potom tam překládali a já jsem potom později, po 20 letech, jsem byl v Bratislavě, šel jsem do baru, nevím, co mě to popadlo i do baru. A tam byly ty ženy k ničemu schopné všeho. A říkám, co děláte? A oni tam byli s Italami. A říkám, co děláte? A oni říkali, no, já studuju, jedna říkala, já studuju italštinu a tělocvik. Tak už mě to bylo jasné. No a tady tyhle, no a teď jeden ten Ital začal žárlit. A já jsem mu řekl, potom, když viděl pomalinku, jako to už kroužil kolem mě a začal být trošku agresivní, a já jsem mu řekl italsky, burkovskou nebo smočkovskou italštinou, vola vaso, staj zito, bacala puzzolente, učelačo sfačato. Což znamená, teď si představte, že jste v Bratislavě a najednou tady nějaký místní Čechoslovák vám řekne tuto větu a to znamená, vola vaso znamená uvolni se, zvolni, vola nízký let, doslova, a druhá věta staj zito, zmlkni. A potom učelačo sfačato znamená ptáčisko zvadle. Ptáčisko, doslova. No, a bacala puzzolente znamená tresko smrduta. Jo. Takže on tady dostal tady tenhle náboj ode mě a ten tak znejistil, až myslel, že po něm jde italská kontrarozvědka. No dobře, ale ty sám teda z toho hrál vlastně Burkeho poprvé tam a ty jsi objevil činoherní klub si kdy? Jak jsi? Jako divadlo. No jako středoškolák a potom jako vysokoškolák a jsem jezdil do Prahy se svým strýcem a tetou a oni mě nechali bydlet a já jsem chodil každý večer do divadla, když se hrál něco odpoledne, tak i odpoledne. No já si to totiž pamatuju, protože já, když jsem byl poprvé v činoherním klubu, tak jsem měl pocit, že jsem byl v úplně jiném divadle. Jo. Já byl úplně nadšený. Já jsem poprvé v životě si říkal, tam bych chtěl být.
Ta nádherná, no to já jsem si říkal taky, ta nádherná atmosféra. My jsme tam byli, jestli pamatuješ si Lenku Machoninovou? No. Lenka Machoninová, dcera velkého kritika Sergeje Machonina a studovala konzervatoř v Brně. A my jsme byli spolu v činoherním klubu a já jsem vyjádřil toto tiché přání, které asi měl hodně, hodně potenciálních herců, umělců. Tady bych chtěl, jednou hrát. No. A ona na mě udělala tak smutný obličej, jako chudá, a řekla, Bolku, ty ne. Ale prosím tě, abychom nemluvili teda jenom o činohráku, no a jak žiješ jinak? Jako osobně, nebo umělecky, nebo... Jak chceš. Umělecky to jde. No, tak mohl bych si umělecky zpracovat, jak žiješ osobně, nechceš? No to já vím, no to už jednu takovou hru máme, to hraju s Aničkou, která se jmenuje Dna. To hraju, já hraju otce, ona hraje dceru, je to vynalézavý nápad. No a to se nám povedlo. Počkej, to se jmenuje Dna jako DNA, nebo jako DNA Dna? DNA zároveň, takže má dnu ten člověk, ten otec, a potom jako jsou na dně oba. Jo, takhle. Takže to je Dna. No a teď chystám představení s naším Vladimírem zase, ano, které se bude jmenovat Vrcholy. No a ty to máš dobrý, protože pokud jde o děti, ty máš takový zásoby, že do konce života máš co hrát. A já si vždycky říkám, když někdo chválí Aničku, víš, tak já vždycky říkám, to jste neviděli ještě tu, ty mladší. No tak počkej, dohromady kolik dětí máš? Já mám šest. Šest. A vždycky říkám, s Pecou sedm. S Pecou sedm, no ale Anička hraje, teďko mladej hraje. Mladej hraje, no a tak a Kamilka, to je velká režisérka. Musíš si umět vybrat matku, no. Tak, abys neměl vědce. Nemluv se mnou jako s nějakým... nemluv se mnou jako s nějakým začátečníkem, no člověk. Vždyť já ti to říkám, aby si s tím souhlasil, to neříkám. Já dělal studii vliv matky na kvalitu dítěte, že jo. Ale samozřejmě na tebe nemám to jako... A nebo vliv matky na chování otce. Že ty bys mohl být povolaný k tomu, že bys si řekl, že třeba ta genetika je důležitá, výchova míň nebo v obráceně, co myslíš? Já myslím, že v obojí, no samozřejmě v obojí, protože poznáváš svoje nějaké rodiče v těch dětech, a oni je zase ta druhá rodina poznává zase svoje rodiče v těch dětech. Ano, ano. Takže to je obojí, no a tak ta výchova je strašně důležitá. Já myslím, že to je důležitý pro děti, když vidí tě v zahradě číst. Jo. A nebo když tě vidí na koni, si číst. No tak na tom koni to ale zase jen takhle zrovna nesplní ty teda, jo, že jo? Jo, no ale myslím, že, jako, že pozorovat jenom toho otce vlastně a potom jako oni se rádi otci chlubí, ty děti. Ano, tati, ano. Tati, pojď se podívat, tak se vlastně musíš nějak účastnit toho jejich života. Nenápadně, jako to dělal můj tatínek, nenápadně, tak ani, možná ani kolikrát podvědomě než vědomě, je tak... Já nechci říct ani tvarovat, ale duchovně tvarovat. Duchovně. No tak ale je pravda, že se všema dětma si rozumíš dobře, viď? Zaplať pánbu. No tak to je dneska vlastně docela obdivuhodný. O to víc, že jsou z takový širší rodiny. To v té hře mám zrovna tam... to je dneska samá droga. Samá chemie. Člověk je rád, když se mu podaří vychovat normálního alkoholika. Prosím tě, pokud jde o filmy, tak tam ty jsi se asi 20 let nezastavil, takže já dokonce říkám, že to je takový polívkový období českýho filmu. Jo, no. A co teď? No chystají se věci, chystají, no. Teď jsem dokonce měl krásnou příhodu. To příhodu, to bylo krásnou situaci, že se mě potřebovali u Karlových Varů nějak od rána do odpoledne, ale zase mě potřebovali ve Znojmě až do večera do 8. Tak pro mě poslali helikopteru. Prosím tě. Tak helikoptera přistála, teď kolega Trojan, kolega Liška, kolega Plesl a zbytek toho štábu se se mnou přišli rozloučit. Já jsem nastoupil do helikoptera. A teď se mi říká, pánové, jak jsem se vznášel do tu Azuru, ano. A vy jste se tak zmenšovali, až jste byli takový maličci. A já, pánové, v té helikoptéře jsem zůstával pořád stejně velký. No je to určitý vrchol kariéry, když pro tebe přiletí helikoptéra. No jo. A helikoptérou do práce málo kdo. Málo kdo.
A to těch herců, pro který také zaletějí, moc není, víš? No jo, no, potřebovali mě, no tak... No tebe víš, pořád potřebujou. Až mě nebudou potřebovat, tak mě z ty helikoptery vyhodí do na nějaký neznámý plac. Ty pořád jezdíš mezi Brnem a Prahou a teďko máš ještě Uhříněves, že jo? Uhříněves už ne. Už to, ne? To ne. No ne, já jsem si vždycky říkal, a Slovensko a tak dále, tak ty jsi v dobrý kondici, když to všechno zvládneš. Jako fyzický, myslím. No mně to nějak nepřijde, že by to bylo nějak namáhavý, no. Ne? Ne. Ani to, ta doprava? No doprava, já většinou jedu v noci, takže to se já jsem za hodinu, s průhonicem za hodinu 40 minut v Olšanech. Nebo 50, no teď jsem se přiznal, teď po mně půjdou zase. Tak za dvě hodiny, řekněme. Já. Takhle, mezi dvěma a třema hodinama seš v Olšanech. No. Tam máš jednu výhodu, oni nevědí, kde to je, tak to neodhadnou, víš. A chytli tě někdy? No oni mě chytli, no tak jednou jsem jel. Ty se bojíš to říct? Ne, ne, ale to, rozumím, jednou jsem jel na výstaviště v Brně a oni řekli, jeď tou branou, tam tě někdo bude čekat, tak já jsem tam najížděl a teď tam byl takový ten černý šerif, jestli to chtěl, a ten říkal, co je ty vole? Ty vole, co je? Kurva, stop! Je, ahoj, boli, jedem, jedem! A to byla taková změna krásná. On, no. No tak tam, jo, tam mají i ulice po tobě pojmenovaný, jsem koukal v Brně skoro. Fakt? No. Ne. No, v Rychnově na Kněžnou. Ne, v Rychnově taky, jo. A tam celá ta zóna tvoje, to tam je tím úplně prolezlý. Ne, tam, ty mě považuješ za opravdu, ne. To no, mě tam jednou říkal. Já, člověče, co se to tam děje v té televizi? Já bych normálně tu televizi brněckou zrušil a kdyby byl na mě, tak bych zrušil i Brno. Řekl pan Kraus. Ale já to řekl v Brně, víš. No v Brně, hrdina, no. To jsi byl hrdina. No. A říkám, mě nevadí, jako, že mě to říká. Bylo mě nevadí, že co říká, mě nevadí, co říká, že mě to říká. Mě vadí, že si myslí, že mě to naštve. Ne, tak ale těm Brňákům se tohle občas musí říct. Musí. Protože oni mají ty řeči o Pražácích, tak aby viděli, že jako tady jim nikdo neuhne. Víš, co já dělám ale ještě, když se přijdu a říkají, máme výborné moravské víno, a já říkám, my tady pijeme francouzské. No jo, zase říká klasik, Praha je Brnem Čech. Doslova. No. Takhle vy tam žijete, velži. Pořád velži. No ale ten klasik se jmenuje Jiří Suchý, takže. Já vím. Já myslím, že je to víc hra dneska, než to bývalo, ne? Já myslím, že spousta Pražanů se učí ten hantec brněnský, že jo? To si ale myslíte asi jenom vy, jako... Jak jsi na to přišel, že se to učíme? No je tam spousta takových jako lidí, je tady spousta takových lidí, kteří jedou do Brna, předstírají, že jsou z Brna, aby neměli problémy, ne? Takový to... Prosím vás, jak se dostanu do středu města? S tímhle přízvukem těžko. Tak se... Ale to je ještě tím, počkej, ještě jsem si vzpomněl, jak mě Boris Hübner tehdy ještě s Honzou Kratochvílem hledali v Brně. A Boris říkal, pochopil jsem, co je Brno. Tak jsme tě hledali, kde je to na to se tehdy mělo náměstí Družby národů, nyní Dominikánské, kde je prosím vás to Brno? Já teda dobré, to náměstí Družby národů a ten Brňák říkal, a koho tam hledáte? A on říkal, no jdeme za Bolkem Polívkou. A ten Brňák říkal, a co mu chcete? Víš to? No. Vznikají krvníře takový, no. Ale můžu tě uklidnit, já jsem se jednou v Liberci ptal z okýnka chlapa, kde je, prosím vás, náměstí? A on říká, jako tady v Liberci. A já jsem říkal, ne v Jihlavě, ale zajel jsem si. Víš, to je jako to, to můžeš chytit lec, kde tyhle ty věci. No tak Slíček Jedlička, ten se dokonce ptal, takže zastavil to okýnka a říkal, jedu správně? A polovina lidí, jo, jo, jo. No a prosím tě, kolik filmů teďko chystáš, Bolku? Ty já ne, jak ty to už ani nepočítáš. No ne, že chystám, no tak jako já jsem u některých filmů jsem u vzniku a u některých se jenom hraju. No a tak dobře. Ale tak u vzniku bych chtěl být asi u dvou. U dvou? No. Jo. A je tam něco vždycky důležitého, podle čeho se rozhoduješ, jestli to budeš dělat nebo ne?
No, že mě připomíná, jako, že mě to prostě láká to téma, baví, nebo to mě by bavilo tohle zrovna hrát. Na tohle zase ty peníze se těžko schánějí, tak prosím vás. No, jak je scháníš? Takhle, chodím. Počkej, až prodáme to křeslo, ale ten gauč teda. Možná bychom ti mohli dát pak něco z toho gauče, víš? A ty scháníš i ty peníze? To ne, no ne, ale no, tak producen. Jako můžu, někdy jsem pozvan na schůzku a pak zjistím kolikrát, že se se mnou ten dotyčný nebo dotyčný nebo dotyčná firma no. chce jenom vyfotit. Po večeři se vyfotím a už ho nikdy neuvidím. No on má fotku. On má fotku, já mám hovno. A ke vzpomínce hovno. No. Bolek Polívka.